Nazdar, tady Stageman a máme tu vaše lajky, kterých je fakt hodně, díky, komentáře a reakce. Tak se na to podíváme, tenhle týden mě napsala třeba Lucka. Stagey, já tě miluju. No dobře, no. Hele, a kdo ne? Kristýna, nikdy nebudeš jako Richard. Ty vole, tak jsme děti. Vlaďka, Stagemane, oblíkáš se jak hovado. Vypadáš jako Santus nebo bezdomovec. S tím nesouhlasím, protože tě mám možná trochu ráda. A proto bych byla ráda, aby ses oblíkal fashion in style fucking of the universe. Prostě jako prima chlap. A proto jsem ti v obchodu 3 v 1 mých kamarádek Pártlová, Šíbrová a Richteva, ty holky znám, já je miluju, vybrala nějaký hadry. Posílám ti balíček. No ty vole, no to byla rychlost. To jste určitě neposílala skrz Českou poštu, co? Jako for, chápete? No, tak se podíváme, co tady máme. Dobrá. Výborně! To je tričko, který má na sobě napsaný jsem pořád hratelná. A to tričko jsem si vždycky přál, Bůh víš, jo. No, darovanému koni na zuby nehleď, takže já si ho teda vyzkouším, díky Vlaďko. Jak chcete. Takže jsem pořád hratelná. Děkuju, Vlaďko. Stačí? Super. Jsem šťastný. Nikdy jsem od nikoho nedostal lepší hadry. A samozřejmě děkuji a Richtevě, Šivrový a Pártlový, že vypadám jako moderní fashion stageman. Pálí. Stačí. Konec, radši stop.